Přátelé, zdravím vás všechny, co jste si pustili tohle video. Máme několik hodin po našem narozeninovém výročním koncertě. Bylo to dlouhý, únavný, ale bylo to krásný. Užili jsme si to s vámi, bylo to bezvadný a za to vám patří velký dík. Patří velký dík všem, kteří jste tam byli, bylo vás spousta, myslím, že nemám to spočítaný, ale myslím, že tam bylo zhruba 700 lidí, což je krásná návštěva, spousta z vás přijelo z dálek a nás to moc potěšilo. Všichni jsme si to společně užili. Na závěr koncertu přišlo naše oznámení o změně sestavy. Odchází klávesák Jirka Vrba a zpěvák Míra Bartoš. Kluci se takhle rozhodli, my to jejich rozhodnutí respektujeme. Chtěli bychom jim popřát, jak v hudebním, tak v osobním životě, štěstí, aby se jim dařilo. To oznámení na tom koncertě vyvolalo v tu chvíli na místě u vás, fanoušků, překvapení, rozčarování, byli jste zaskočeni. Chtěl bych rád vysvětlit jednu věc. My jsme samozřejmě přemýšleli o tom, jakou formou a kdy oznámit. Přišlo nám fér a spravedlivý, aby se to první dozvěděli fanoušci na takhle významném koncertě, jako byl Chlumec. Přišlo nám fér to říct, protože si neumím představit situaci, že ten koncert by neproběhl s tím oznámením. Vypadalo by to, že je všechno v pořádku, že je happy, že jsme happy, že jsme šťastní, že je všechno super. A najednou za dva dny po koncertě, kdyby jsme všichni byli nadšení, nejenom muzikanti, ale i vy fanoušci, tak najednou dva dny po koncertě by přišlo prohlášení, že Jirka s Mírou končej. A teď bychom s prominutím vypadali jako blbci. Vypadalo by to, že jsme vás na tom koncertě obelhávali. Proto jsme to vyjádření udělali, za tím vyjádřením si stojíme, za tím načasováním toho vyjádření si stojíme a pevně doufáme, že to pochopíte a uznáte, že to vlastně bylo správně. Protože nefér by bylo to neříct a oznámit to studeně po písmenkách na Facebooku a na webovkách. Takže to je jenom vysvětlení toho, abyste chápali, proč jsme oznámili na koncertě kluků odchod. Už tam jsem zmínil, že kluci byli féroví a seriózní a oznámili nám svůj odchod včas dopředu, už řeknu třeba někdy v lednu. A my jsme tudíž se zbytkem kapely, s Kamilem a s Martinem, měli čas dát dohromady novou sestavu. Nová sestava má nacvičíno, nová sestava je ve formě a naváže na práci staré sestavy bez pauzy. To znamená, už příští sobotu 30. března ve Vlachově Březí. Já jsem řekl příští sobotu, ale už to bude vlastně teď, ta první sobota, která nás čeká. A jedeme normálně dál, sestava je ucelená, nové členy představíme, budou tam dvě překvapení v té sestavě, ale já pevně doufám, že budete spokojeni, že budete nadšení, že nám zachováte přízeň a přijdete si novou sestavu poslechnout na koncerty a nabídete dojmu stejného jako my na zkouškách, že to prostě šlape, že to funguje a je to normální přirozený vývoj. Ještě jednou opakuji, Jirka s Mírou prostě odešli, je to jenom hudba, je to jenom koníček, nejde o zdraví, nejde o život, nejde o nic. My rozhodnutí kluků respektujeme, ještě jednou přejeme jim úspěchy, jak v hudebním, tak v osobním životě. Myslím, že nejenom my, zbytek kapely, ale vy všichni fanoušci to takhle cítíte, že pokud se kluci rozhodli, jdou si vlastní cestou, vše je v pořádku. Nedělejme z toho zbytečně vědu, nešiřme pesimismus. Já chápu třeba to, že máte dojem, že se ty sestavy často mění, ale kdo z vás sleduje českou metalovou scénu, tak ví, že za poslední měsíce to potkalo spoustu českých kapel. Já nebudu jmenovat, ale myslím, že z fleku bych řekl 10 kapel, který měli za poslední 3, 4, 5 měsíců personální změny. Berte to tak, jak to je, život jde dál, všechno bude v pořádku, kluci pojedou svoji lajnu, my pojedeme svoji lajnu, rozešli jsme se v dobrém, což jste na tom koncertě mohli vidět, že tam není žádná závist, zášť, žádná trpkost, je to všechno v pořádku
A proto, jak říkám, zachovejte nám přízeň, sledujte jak Rimortis, tak aktivity Míry a Jirky a všechno bude v pořádku. Díky, mějte se, ahoj.